Nazdar lidi, takže vítám vás u dalšího dílu našeho Minecraftu v Fossilian Archaeology. A teď nám pěkně zavrčela kočička, ano. A já hned tu zajdu zkontrolovat nějaký ty DNAčka, co se nám tady povedly. Máme DNA z mamuta, super, super, super. To se hodí, pak tu máme, je další triceratops, takže triceratopsové budou dva. Ještě co mám dělat s tím okem, pane bože, mám tady v tom bordel, vyhodíme páku. A tady jsou, wow, dva stegosaurové. A tady v tom zadním je nic, OK. Ty tyranosaury už ani nějak extra brát nechci, ale máme mamuta, máme stegosaury a dalšího triceratopse. Nevím, jestli mám nějaký maso. Asi ne, že? Což bude problém, takže si asi nějaký masíčko seženem. Tady nemám maso, mám jenom tu dinosauří. Krávy je mi to líto, ale musí to být. Takže si zajdem pozabíjet kravičky. Krávy. O, tam je nějaké maso. Pane bože, někteří jsou mrtvé. Pane bože, někteří jsou mrtvé, že bych to nepobral já, ale to je blbost, to by se mělo despawnout. To je mi záhada. Ale určitě bude teď krmení, takže se pařte holky, pařte se. Tak, ještě tady ty vzadu, ale ti nějak nechcou, jo, už se jim chce. Takže do toho holky, já vám budu fandit. Tak, už to teda dám pryč, ať mě zase nesežerete. Tak, s těma se teď musím nějak dostat, takže jednoduše takhle. Krávy se množí hezky, což je super. Jen doufám, že tu není nějaký nepravý host v podobě malého Dilophosaura, nebo že by mi možná zdrhnul malý ten. Jak se jmenuje, Velociraptor, ale to doufám, že nic takového ne. Protože by to bylo špatný. Ale já jsem chtěl to maso vlastně na to, abych spěl vajíčka, že jo? Takže jdeme na to a mám takový špatný tušení, takže zajdu zkontrolovat i dinosaury, pokud mi to dovolíte. Co jsem to? Jo, tady. Tak, tady přijdou tři bifteky a jedno DNA. A to samé i na druhou stranu. Tak. Vezmu si knížku, protože já mám takový blbý pocit, že jeden z mých stegosaurů mi umírá. Aha, knížečku mám u sebe. Což je velice krásné, ano. A zajdu si zkontrolovat stegosaury, protože prostě mám takový blbý tušení, no. Děláte, jako kdybyste to nikdy neměli. Tak, a co dneska mám dělat? No dneska si rozhodně dostavíme tu ten sklad. To určitě, dám si tam i ty dvojitý dveře, jak mi někdo z vás říkal. OK, takže stegosaury hladový nejsou, takže to byl jenom můj takovej výplot mozku, nebo jak to říct. Dark mi říkal, že nestavím s cobblestone ze dřeva, ale bohužel, jakož nemáme žádný jiný stavební materiály, takže budeme muset stavět prostě tady z toho. Počkej, já se na tebe chci podívat, víš? Dobrý. Dobrý. A mám tady otevřený dveře, takže mi fakt možná malej nějaký zdrhnul, což asi nebude špatný. Teda dobrý, takže rychle zavřem. A doufám, že se teda nebudou množit. Pokud ano, tak by to byl problém. A to je teda všecko, takže chtěl jsem říct dobytek, ale to asi není správný název, takže zvířectvo máme zkontrolované. Já si musím udělat nějaký dřevo. Šup. Hop. Tak, to jsem trošku přepísk možná. Hop, schválně, kolik budu mít schodů. No, doufám, že to vyjde. Hop. Tak, to si zatím schovám. A jdem pokládat ty, jak se to jmenuje? Schody, neboli střechu. Ano, ano, tady si musím zase dát shift a svým horolezeckým skillem to tam položit. Takže určitě nic veselýho. Ups. Tak, ty prasatka hezky. Kňouraj? Ne, kňouraj, jak se to řekne. Co dělá prase? Prase, chrochta, chrochta, ne kňoura, ježiši. Vlastně jo, kňoura je divoký prasata, ale myslím, že domácí teda jako nějak extra kňourat neumějí. Teď jsem to položil špatně. Ano, padej pryč. Tak,
šup, zase shifta. A jdeme hezky pokládat. A ty schody mi teda fakt nevídou. Tak. No, takže budu muset ještě natěžit dřevo, no to snad ne. Mně se nechce. No tak, já jsem si ještě zlomil nohu. No počkat, kolik ještě udělám schodů tady z toho. Šup, o, to teda fakt moc není. Takže spotřebujeme úplně všechno. Tak, víc to už teda z toho nevytřískám. A schválně, jak mi to vyjde. Když to nevyjde, tak prostě si skočím pro nějaký dřevo. Sakra. Tak. Hop, hop. Aha, tady to zase nevyšlo. A teď budu potřebovat nějaký bloky, takže zase hlína. Jako vždycky. Tak a tak. A jdeme na to, takže takhle bude blok, teda schod. Už jsem se lekl, co to je. A to byl blbej list. Takže... Smoče, tak běžte pryč, já vás tady nechci. Fuj. Tak, kša, ble. Hop a hop. Tak si to musím tady přehopsat. Stále nevím, jestli mi to vyjde. Jestli mi to nevyjde na pár blbých schodů, tak se naštvu. Hop. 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 A tady pár bloků. Doufám, že to vyjde, prosím. Tak. Ale ne, paku tam vážně dávat nechci. Tak. Tady ty listy, to vypadá opravdu kouzelně. Šup. Jo, teoreticky by to mohlo být. Ale prakticky už je to horší, že jo? To je vždycky tak. Běž pryč. Tak. Ne, nevíde mi to. Na jeden, teda na dva. Ježíši Kriste, Kristova nohou. Op, takže tu hlínu potom odkopem, tam se dá asi sklo. Jo, jasně, kočičko to ví, že jo. Tak, sklo mám u sebe, ale dřeva moc nemám. Takže doufám, že půjdu udělat schod ještě takhle, když zkombinuju tyhle dvě. Jo, super. Takže aspoň něco hezkýho. A tady mám jeden schod spadnutý. A já se tam musím nějak dostat. Takže si tady uděláme takovou hlíněnou krásnou věž. Hop, hop. Lističky vyběžte někam dopryč. Říkám dopryč. Tak. Jabko. Ale to mě teď nezajímá. Tak. Šup. Hotovo. Teď toto musím nějak odstranit. Hezky. Tak a tam přijde sklo. Bohužel toho skla nemám hodně. Takže to sklo asi nebude všude. A jak vidíte, tak vážně ten inventář je totálně přeplněný všema možnýma kravinama. Takže to určitě není dobrý. Tady to vykopu takhle knížkou. Já to udělám zatím jenom z téhle strany, protože tam z té druhé na to moc vidět nepůjde. Takže tam se to dodělá potom. Nějak se mi motá jazyk, za to se trošku omlouvám, ale nemůžu za to úplně. Tak, a co potom? No tak určitě bych chtěl zničit tady toto, protože tohle se mi vážně nelíbí. Jen to tady hyzdí krajinu. Takže tohle půjde pryč. Všechno. Tak. To zničíme tou... Jak se to jmenuje? Knížkou, ano, knížečkou, nemohl jsem si nějak vzpomenout. O, jak to, že to zaslo? Jo, tam byla torč, aha. Tak, tohle odkopem normálně jím. A budem mít jeden feeder do zásoby, což je určitě dobré. A já se zajdu schovat tady pěkně do domečku. A koukneme se na ty vajíčka, jestli se teda povedly nebo ne.
Toho mamuta taky nějak využiju, ale musím si pro něj udělat výběh. To je... A, vajíčka. Obě dvě se povedly. Tak to je dobrý. Teď jsem vyhodil listy, ani nevím, jak jsem to dokázal. Ale vajíčka se povedly, což je určitě super. Tady mám plno věcí, které, tyjo, vůbec nevím, proč je tu mám. Takže je určitě vyhodím, nebo nějak zlikviduju. Tady si už mám pěknou várku kaktusů. A co tu ještě, plotky tady můžu dát, plotky, žebříky. Teoretické plotky, že jo. Tady by měly být ještě kůže, takže tam naflágáme kůže. Jabko si nechám, to sním. Pavoučí oči, semínka. Šípy, pane bože, já mám tolik harampádí. Ach jo. To je strašné se mnou. Zajdem to hodit tam stegosaurům do toho, do feedru, ať tam mají něco. Že doufám, že to nebude pan Creeper. Tak, takže tady přijde, už vám to dochází, kluci. Co s tím děláte? Hodím vám to, ne, nech toho. Tak, ať to máte doplná, hodím to tam celý. Tak, jednoduchý. Šup, tady si zaběhnu dolů. Teda podběhnu to hezky. A tam ten, to chybící sklo tam vypadá hodně zajímavě, to určitě. Tady přijdou ještě dveře, to je snad jasný, jakože doufám. A co teďka budem dělat? No teďka se půjdu kouknout, co bych chtěl... teda kde bych chtěl ty triceratopse. Takže napadlo mě, že triceratopse bych měl tady takhle vzadu, za tím barákem. Ale tady, jelikož je ta díra, tak mě to trošku znervozňuje, protože doufám, že mi to nespadnou. Tam je Kostia. A Creeper. Takže bych měl teď se na to pse tady pěkně vzadu. A tady mám hrob, tady být nemůžu. Tak jak to udělat? Tady na to místo, tady mám v plánu postavit domeček pro tyhle dva mamlase. Pro psa a pro kočičku. Takže pro psa a čikitu. A ty triceratopse asi vážně dám tady dozadu. To je asi jakože nejlepší. A pak mám teda v plánu už v nějaký blízký době udělat si toho mosasaura. Protože mosasaurus žere nautiluse, hráče a ještě něco, skvidy samozřejmě. A ty nautilusové, já vám to zkusím ukázat, pokud se mi to povede, pokud na to budu mít štěstí. Vidíte tu nějakýho? Já tu zrovna žádnýho nevidím, což je špatný. Tam je kačena, tak nautilusové, kde jste? Zrovna když vás potřebuju, tak tu žádnej není. No tak, kluci. Kluci s mušličkou, kde jste? Kluci s mušličkou, to zní zajímavě. Tak, já to tady musím rychle proběhnout a chci vám totiž ukázat, co s nima se dá dělat. Já jsem to nevěděl. Zjistil jsem to nedávno, myslím, že jsem to zjistil i díky vám. A oni se dají prostě normálně chytit, jako do ruky. To je, což mi přijde určitě super. Takže si jich asi nachytám úplně neuvěřitelné množství, najdu si nějakou líheň nautilusů a všechny je pochytám prostě. Takže jenom bych vám chtěl ukázat, jak to vypadá. Tady je teda pěkná luchna. Hodně zajímavá luchna. Tak, tady další, jo, to je pokračování ty divný díly. Ale kde jsou ti nautilusové? To tu jako žádný nejsou, nebo co? Já vám to chci ukázat. A s takovou vám asi nic neukážu. Haló, kluci. A taky jsem vlastně, jak tady teď vidím ty sugarcany, tak jsem vůbec nepokročil s tím enchanting, s tou enchanting místností. Nějak jsem se na to úplně vybod. Takže taky si to musím udělat. Ale kde jsou ti hnusní nautilusové? Ovco, kde jsou nautilusové? Řekni mi to, dělej, teď hned mi to řekni. Nebo dopadne špatně. Neřekneš, jo? Tak já tě nechám žít. Tak. Ty, oni tu fakt nikde nejsou. Co se stalo, proboha? Já chci nautiluse. Jmenuje se to Nautilus, ale správně by to měl být nějaká mušle nebo něco takového. Amonit by to měl být správně, ale jmenuje se to Nautilus. A tady žádnej není. Pane bože. Svět se dočista zhroutil.
Kristova noho, tu fakt žádnej není. To je špatný, to je špatný, to je špatný. No prostě jednoduše řečeno, když ho najdete ve vodě, tak k němu připlavete a pravým myšítkem, nebo pravým kliknutím, ho vlastně chytíte do ruky, že jo. Můžete si ho dát do inventáře, můžete si ho dát do krabice, takže já mám v plánu si jich prostě trošku nachytat. A když myslím trošku, tak myslím hodně. Se nachytat dopředu a pak mu je tam budu jenom pouštět a i někdo z vás mi to myslím psal, tak mi to přišlo jako super nápad. Takže doufám, že se to povede. Ale fakt tady teď žádnej není, což mě trošku štve. Takže to jejich chytání asi nebude nic zábavného. Když se takhle prostě z ničeho nic zmiznou, protože vím, že tady minule byli. A nějak nechápu, proč tu prostě tentokrát nejsou. Takže to budem, takže nejdřív prostě Triceratops a pak Mosasaurus. Takže určitě takhle, teď si akorát na to musím připravit nějaký materiály na toho Stegosaura, takže ho, Stegosaura, co to mělu, Triceratopse. Takže ho budem dělat až v příštím díle a budou teda dva. Jeden z vás chtěl, ať se jmenuje Axík, tak dobře, jeden je Axík a druhý nevím jak je, takže toho druhého si můžete ještě pojmenovat, pokud chcete. Tak a já bych měl teda, já jsem si nevzal samozřejmě ten písek, že jo. OK, ale já tady začnu vykácet ty stromy, protože hrob pro Vincenza bude muset předělat, což bude asi blbý. Nebo že bych to dělal tudma, jako takhle, ale to by mi to zase bránilo v běhání. Ani nevím, jak oni jsou vysocí, aby mi pěkně mohli chodit pod těma stromama, takže stromy začneme kácet hnedka, nebo to si asi vykácím, až to si vykácím mimo záznam, já vás tady tím nezdržuju. A dneska jsme teda postavili toto, vůbec nevím, k čemu mi to bude, jo, vlastně to je ten sklad, já jsem na to úplně zapomněl. To je ten sklad a co teda ještě budem dělat, nějak jsem si to, jsem myslel, že to stihnu, ty triceratopse. A víte co, já to stihnu, pokácím nějaký stromy a uděláme jim ještě plotek, to určitě stihnem. To aspoň, že to, a v příštím díle si je tam do toho vypustíme. To stihnem, a i kdyby jsme nechtěli. Takže v příštím díle si je vypustíme a já si zkusím nachytat nějaký ty nautiluse a možná teoreticky, čistě hypoteticky si zkusíme udělat toho, jak se jmenuje, Mosasaura, toho hnusného vodního nebezpečného dinosaura. Takže určitě to. Já teď jenom tady musím najít ty stromy a asi by bylo dobré si vzít na ně nůžky. Že jo? Ne, ne, pane bože. Rozbila se mi ta sekera, musím si udělat novou. Nevrť na mě, kočičko, já jsem ti nic neudělal. Tak. Další tři, nějaký tyčky bych tu měl mít. Tady, jo. Tak, tady jsou nějaký plotky a tam byly taky nějaký plotky, já jsem je tam viděl. Takže určitě, teď se omlouvám, zase jsem měnil polohu na své milované židly. Dělám to docela často, protože se mi to prostě líbí a nikdo s tím nic neudělá. Že jo. Takže tady, ty nůžky jsem si nevzal. Tak, tady někdy byl strom, který jsem neodkutal úplně. Tak, břízu taky pokátíme. Tak. Chtělo by to, aby se mi povedlo udělat nějaký ten hybridní strom, ale ten nevím, jak se mi povede teda, jakože. Ale teoreticky ty listy by tu mohly nějak zůstat. Protože je to, aha, nezůstanou, tady to není napojený. A tady bude jedna velká koruna. Což bude super. Takže tady se budou moc normálně schovávat. A asi jim nebudu dělat žádnou jeskyni, ale udělám jim nějaký domeček. Jakože už pěkný domeček. Oh, teď jsem to... To jsem nedomyslel, mohlo mi to klidně loupnout. Tak, tady jsem nechal jedno dřevo. Tak, super. Já mám hlad, takže s ním to jabko, mám dvě jabka, což je velice krásné a jablíčka jsou zdravé, takže je hned s blajznem. A nějaký plotky mám, tady jsem viděl, takže máme 30 plotků. Což jakože nějak extra hodně není, ale
jako nestěžuju si, že jo, jsem rád za všechno. Šup. A takhle, no to bude zas něco. Kraftění, jo. Šup. Tak. A ten plotek zase bude muset být dva bloky vysoký. Takže to bude zase něco hezkýho pro mě. Tak. Tohle si odkopem. A Vincenzův hrob teda rozhodně ničit nehodlám. Ale je noc, takže se zajdu vyspat. Protože tady nechci mít překvápko v podobě pavouka, zombíka, kostlivce nebo creepera. Nedej bože Endermana, který mi zabíjí dinosaury. Já jsem na to nezapomněl, Endio. Já tě sundám, kámo, a ještě potkám. To si piš. Tak, a jak bych to tady chtěl... Jo, pryč. Tam je kachna. Chudák kachna. Tak, takže tady bude plot, který bude takhle. A takhle. Směrem sem, tady bude toto, takže tady vyskočí nebudou moc, doufám. Zde ten plotek bude ještě potom vysoký o dva bloky. Teda dva bloky vysoký. Vysoký o dva bloky, ježíš, to jsem to zas řekl. Inteligentní věc, ano. Tak, tady k tomu stromu už ne. Takže to bude takhle. A tady od stromečku to povede dál. Tomuhle stromečku. A tady to musím hlavně nějak teď vymyslet, protože tady je to nebezpečný v tom, že tady je ten okraj. A mně nevyšly plotky, ale vyšlo mi to tak, takže... No, to bude asi malý prostor pro ně, což asi není moc dobrý. Tak. A přemýšlím, že tohle bych odkopal. Bych to prostě dal takhle, v jedné rovině, že by to neměli jak ti stegosauři. Protože jak víte, tak s těma stegosaurama je teď jenom problém, protože oni furt vlastně, jak se mění ty výškový ty, tak oni mají tendenci se bugovat v tom plotu, takže možná bych pomocí tohodle tomu zabránil. Takže to určitě zkusím. Tak. Akorát tady se asi... To byla blbost to dávat za ten strom, protože tam se stejně nedostanou, protože triceratops je veliký. Takže to bude blbost, takže to rychle odkopu. Doufám, že mi to nenapadá dolů. Dobrý. Tak, op. Tohle teď ještě na jednom stojím, že? Tak. A ty musíš taky pryč, ale ty mi spadneš dolů. Nespadneš. Šikovej. Chytl jsem tě. Profesionálně jsem tě chytl. Tak. A tady to bude jak? Tohle odkopeme hezky. Chce si mohl vzít lopatku, že? Bez takovou mám u sebe. No jasný. Tak, piš pryč. Fuj, ša, ble. Tak, a tady to bude nějak... Kdybych to tady udělal z hlíny a nějak se s tím už nepáral? No tak stejně tady se stejně, tady stejně nikdo neuvidí, že? A... Tak. Takže tady nikdo neuvidí, čehož můžu prostě využít a normálně to tady zastavit. Tady to bude sice trošku problém, ale tak hlíny máme vážně dost. Hlíny teď máme požehnaně. Tak, já bych ho potřeboval dávat ale ještě o jeden. Takže se musím trefit. Super. Super, super. Teď jenom... No tak... No, tak. Tak, hezky, šup. Teď tady ten strom, teď jsem se netrefil, dobře. Ale teď to bude jednoduše takhle. Hop. Tady bude plot. Tady posem, takže to bude nějak... Počkat. Tak. A odsaď, no takhle prostě nějak, to si dokážete domyslet. To není zas takový problém.
Takže tohle by byl výběh pro ně. Tady, jako mají tady hodně otevřený slunce, ale samozřejmě tady je i nějaký stín, kde se můžou schovat. Takže, byste mi neřekli, že to je nějaký hnusný, že to se tam prostě paří a tak. Takže mají tam stín, můžou se schovat, OK, je to v pořádku. Já si musím udělat ale spoustu tyček. Opravdu velké množství. A teď bude nějaký update Minecraftu, myslím, že jedna trojka. A docela se toho bojím, protože se bojím, že jsem slyšel něco o tom, že jak vlastně teď jsou ty druhy toho dřeva, jako je světlý dřevo a tak. Takže se to bude potom i nějak rozdělovat na schody a na tyčky, takže budou nějaký světlý tyčky a takové věci. Čehož se trošku bojím, protože to za sebe určitě problém, když budete mít nějaký dřevo s nějakým. Tak doufám, že to jako neprošlo, doufám, že to byl jenom nějaký výplod něčí fantazie. Protože to by bylo vážně na prd, jakože to by potom se dělalo všechno hůř. A určitě si to nemyslím i já. A samozřejmě mi to nevyšlo ani na kousek. Oh. Tak. Kolik mám ještě dřeva? O, dřeva mám ještě dost. Jup, op. Tak, dva staky, které takhle hezky rozděláme. A bude z toho spoustu plotků. Hop a hop, ale no tak, spolupracuji. Sbírám tam nějaký tyčky. S tím nic neudělám. A uděláme si teda ten výběh pro ty triceratopsy, už bude hotovej. Já si do příštího dílu natěžím nějaký suroviny a asi si rozstřídíme potom tu... To je teda teoreticky stejně vysoký, takže tady by neměl být žádný problém. Takže plotky se budou dávat tady. Ale tak já bych tady studma nějak zdrhnul, že? Takže tady si to nechám prozatím udělaný takhle. Oh, luck, nehezkej, co to je? Co to má být? Co to má být? Takže já jsem zpátky, já se omlouvám, měl jsem nějaký menší problém, nějak se mi to úplně hryzlo. A říkal jsem si, že rozhodně nechci jakože natáčet od začátku. Protože jak jsem zjistil, tak tenhle díl bude pěkně dlouhej. Takže se máte na co těšit. A opravdu od začátku se mi to točit nechtělo, tak jsem si řekl, že to potom nějak upravím. Takže určitě tam uvidíte nějaký střih. Vlastně už jste ho viděli, teoreticky už jste ho viděli. Musím trošku myslet, jakože už to je budoucnost. Nebo minulost, nebo co to je? Teď nevím, zamotal jsem se do toho. Tak, ale ne, já už to mám hotový. Takže navíc opravdu tenhle díl bude dlouhej. A už se mi nechce, jakože, jako ještě bych točil, samozřejmě to jo, ale to renderování potom, to je hnus. Takže já se s váma lidi loučím, ještě jednou se omlouvám za ten zásek, já nebudu vám říkat, z čeho to bylo, prostě, ježišmarja, ten je velký. Dějte na to, úplně nafouknutý, mě. A že už růst nebudeš, protože zvětšovat ti to nehodlám, když jsi takhle obrovský. Tak jo, takže já se omlouvám za ten zásek, bylo to kvůli antiviru. Jednoduchá věc, prostě se spustil v tu nevhodnou chvíli, nemít vhodnou chvíli, se prostě spustil antivir. A vypadá to, že mi jel asi celou dobu, co natáčím, a zrovna jak najel, jak vlastně on kontroluje ty jednotlivé složky, tak najel a začal kontrolovat Fraps a já zrovna natáčel, takže to proto mi to udělalo takový bordel, takže se za to omlouvám. Ale vlastně, jo, dobrý, pohrát, no, to je jedno, už se to snad nebude nikdy opakovat, takže já se lidi s váma loučím, mějte se, zdarec.